60 let se bude fotit tahle mašina. Možná. Tak stařilé Za 190 korun. Pak takové ty opravdu speciální a to větší a víc masák, tak to bylo za 260. No, a Ale i tak to by bylo drahé. protože ale když si vezmeš, kolik vám účtovala Blanka Burdová, No. Kolik to říkali? 340 nebo jak? Posledně? to bylo